Takže dobrý den, ahoj. Já bych chtěl pozdravit všechny fanoušky Železní krve. Dneska jsme si pro vás připravili takový speciální výstup. Máme tady závodníka v trojboji Jaroslava Zeleného. Určitě ho znáte a sledujete ho na sociálních sítích. Jako první otázka na tobě, můžeš nám trošku představit, přiblížit? Takže ahoj, jmenuji se Jaro Zelený, mám 30 let, jenom se Zeleným trojbojem. Dobře, Janko, od posledních závodů uběhlo několik měsíců, čili letos máme rok 2017, pro tebe to určitě znamená další sérii závodů letos. Nějaké plány, kolik bys chtěl letos zvednout, jaký budou tvoje maximum? No, tak letos jsem chtěl za 20 000 v totálu v trojboji, ale nepodaří se to, jelikož léčba zraněného prsa nejde tak, jak jsem si předpokládal, takže pořád jsem nějakých 80 kg na bench pressu, takže to znamená, že tam 5000 nedám. Teďka vypadá to spíš na nějaký podzim, takže asi tak. No. Dobře, takže spíš připravuješ takový kochol ze zvory na ten podzim, to znamená podzim, určitě tě bude moc vidět na ústupí se ta fitnově? To určitě, no. To bude rychle. Jinak taková poznámka, Jarda má zranění prsa, s kterým v podstatě dneska benchuje 160-180 kg. No, přesně. Takže, kdo máte zraněný prso, nedáte 170, je to zvláštní. Dobře, každopádně, jaké jsou tvoje teď aktuální tréninkové výkony? Pokud to není úplně tajemně, odpovědět na to. Tréninkové výkony, ano. Ten dřeb se tomu tak kolem toho 4 kg. Dneska jsem si to polový době zase zkusil, otěžkal nějakým způsobem, takže 400 dřeb. Mrtvala jsem obrátko 370 teďka a bench press je v hlavě, no. Tam 160 a strach, respekt z váhy a zraní. Každopádně, když je zraní jednou hodní, mám pocit, že bench tam byl 220-230 kg. Vlastně jsem benchoval 240. 240, tak jsem ubral. To zhromoval. Dobře, ještě klidně, já to řekni, abyste viděli, dneska jsme takový ubrejchaný, točíme to přímo po tréninku, ještě jsme spocený. Dneska se tady Jarda po 405 kg na dřepu zkoušel tambar. Jaká tam padla váha, Jardo? 450 a zkoušel jsem ještě 470, ale to už jsem byl tak nějak navený. Takže příště. Takže příště zkusíme víc. Dobře, já se tady vypnu na mobil, na který mám napsané otázky, to bych říkal. Takže poslední nějaká otázka, co jsme sledovali i tvoje tréninky, vím, že máš ty tréninky zaměřený na tu regeneraci, odpočívání, každopádně zařazuješ tam doplňkový cviky, které samozřejmě jsou určitě důležitý k tomu sportu. Máš nějaký svůj takový významný nebo nějaký doplňkový cvik, na který opravdu si jakoby potrpí, že je důležité do té přípravy? Tak myslím si, že doplňkových cviků, tak co se týče čepů a mrtvých tělů, tak je rozhodně tak nějak WordPress a e-trust. Budu si dělat doplňkový cviků, tak nějak velmi preferuji. A to e-trust se hodně zlepšil. Tam jsem viděl na začátku nižší váhy a teď už se dostal na jakou váhu? No, 450 kg teď právě. Takže 450 kg je prasy, to jsem se šílený. Určitě se to mohli na nějakém videu vidět, my určitě uděláme další rozhovor s Jardou, určitě ho vyspovídáme dál, rozvíme se víc věcí, těšte se na další vydání a každopádně ten výtras natočíme jednou a tam si myslím, že bude brzo půlkony, než známe, to nechá to být na těchto vlahách. Tak jo, čau a příště. Tak jo, ahoj.